tam mě celou dobu krásně ušívala. Tady je brm brm, Karol. Karol je pátý, nadzár. Je Karol čtvrtý, tak jsme dva. No. A začalo na mistrovské utkání mezi Spartak Police nad Matěj a SK Sparta Úbice. Takže Poličtí, nezapomeňte, Police do toho! Police do toho! Pozor, plivu mě. Tam za čepičáři. A tam se viděla, ale tam docela myslel jako kšefty. Neštrašte tam hlavně a pořádně. Tak se vedmo měla doktovat, to bylo to. Ale dostávám přišel pět, Sehrajte to! Ne, vole.
Ostrava. Jedna. S kým? Joško,
Na našich mladých letech, tak to bylo. Takovou šanci. My bychom tam nedoběhli. To je taky pravda. My jsme tam došli. No už jsme tam došli, ne? Já jsem ani nevěděl, že jsem se běh vstal. Byl jsem tam. Ale tě hodili do toho vyhodit tak sám. Je to tam špatný vzadu! Adame! Ano!
tady sekal. Nezazvěle máš čas, podívej se. A jednou město. Kubo! Kubo! Ví to dám včera za Dobrušku gola? Hájek. Hájek zase? Hájek nastoupil na první bolu. Jsme hráli proti 10 a proti 7. Já vím, že to bylo 10-0, ale koukal jsem, že dával gola. Jo, dál. Škoda, že mu není 10. No jo, to je škoda. Počkej.
Thank you.
rozdáním, počíť a pojď sem, pojď sem, pojď. Thank you.
Vypadalo to tak. Ještě je roh. Ještě nám to nebylo. Oh, what's that?
ale tím Thank you.
41. minuta utkání, hosté střelili branku a branku střelil vlastní hráč číslem 10 Marek Jandík, stav utkání 0-1. Thank you.
A máme za sebou první poločas mistrovského utkání mezi Spartak Police Hodmetuji a SK Sparta Úpice, po kterém hosté vedou 1-0.